My jsme hore, more, vine, je to prdel, Louis Define. Život hořký jako Guinness, pičo, finesse, Robert Pires. More, všeho s mírou, držím střed Casemirou. Umím všechno jako Debo, pičo, bolin jako Diro. Siskam sičko a sam bez, ňama utre, ňama dnes. Trabada i schvrla mes, ty si skete a sam bez. Čakalý léta, je to pás, skladám to jak Ivan Hlas. Je to ve vzduchu jak dás, že tu ještě visí tásk. Směju se všem arbitrům mýho rapu. Mám ranec prachu a mám Louis Deku. More vles na kokot, namáš mi veku. Je třeba uctívat mě tak jak Meku. Kdybych měl depku, tak mám Louis Depku. Kdybych měl předkus, tak mám Louis předkus. Kdybych měl funus, tak mám Louis funus. Jsem Louis Swagger na věky věku. Taráska čaraba, ty si nahražka jak rama. Vyser se na to drama, stejně pro mě nejsi pravá.